A před 14 dny jsme se s Adamem Gebrianem podívali do New Yorku, dneska to bude do Tokia. A Adam tu není sám, má tu kruce druhou průvodkyni Naomi Adachi, která je napůl z Liberce a napůl právě z Tokia. A jen krátce o celém našem letním programu a o cyklu z města do města. Celé to je vlastně taková malá náplast na to, že buď nemůžeme cestovat, nebo se bojíme, nebo to opravdu nejde. A proto jsme chtěli vás navnadit tak trochu a ukázat vám místa, kam se máte jít podívat, až to zase bude možné. Je mojí povinností vám říct, vemte si všichni roušky, pokud nemáte sebou, tak naši kustodi vám je určitě rozdají. A já už předávám slovo Naomi a Adamovi. Díky moc. Tak, děkujeme. Já jsem Adam. Já jsem Naomi, ahoj. A my se pokusíme vám nějak dneska společně představit Tokio. Já myslím, že to bude ještě zajímavější experiment než před 14 dnama. Já se jenom cvičně zeptám a můžete mi mávnout rukou nahoru, kdo z vás tady před 14 dnama byl na tom New Yorku? Jo, tak jsme tak, no, dobrý, děkuju. A pak mám ještě jednu otázku. Kolik z vás, když tak zvedněte ruce, nikdy nebylo v Tokiu? Dobrý. Tak to jsme na tom stejně a já jsem to zmiňoval minule, že si myslím, že to bude jako dost zajímavý experiment, jako popisovat něco, co prostě neznáte. A tak jsem si jenom tak jako zoomoval tou mapou, jo? Že jako tak o tomhle si dneska popovídáme. Já to budu kontrolovat, takže spoustu věcí Adam vybral třeba, který ani já neznám, takže to bude taky zajímavý. A to jsem v Tokiu byla třeba 70krát za svůj život a myslím si, že jenom to ukazuje, jak Tokio je obrovitánský. Tak kde začneme, Adame? Jo, tak ještě uvidíme, až si tam postupně najedeme, začneme v Yokohamě, ale já ještě udělám jednu věc předem, kterou jsem udělal i minule a udělám i teďka. Já vám pošlu zase dvě knížky. Jedna knížka pojede tímhle směrem, druhá knížka opačným směrem. A prosím, když vrátíte, budeme rádi. A jinak do toho nakoukněte. A já jenom k tomu řeknu pár věcí. Ani jedna ta knížka není na nějaký jako rychlý prohlídnutí nebo pročtení. Takže prosím, jenom když tak si udělejte poznámku, kdyby vás to zaujalo a potom si ji tady můžete prohlídnout v čítárně nebo si ji můžete objednat. Ta jedna se jmenuje Made in Tokyo a je to práce japonských architektů Bo Wou a v podstatě ukazuje takovou atlasovou formou nejbizarnější spojení různých funkcí dohromady pod jednu střechu, to, o čem vždycky sní všichni studenti architektury na školách a vyučující jim říkají, na to zapomeňte, to není možný, tak tady je to v Tokiu realizovaný a aniž by tomu někdo věnoval nějakou velkou pozornost, takže prostě v přízemí jsou stáje koní a nad tím se bydlí a nad tím je bar a zároveň tam někde pracují míchačky a prostě všechno je to jako v jednom domě a není to žádný problém. Tak to je jedna knížka, posílám. A druhá knížka je tahle ta, která pro mě byla strašně důležitá. Já vlastně jako děkuju lidem z kempu a Štěpánovi, že tuhle tu akci zorganizovali, protože já ji mám doma 12 let nebo něco takového a neotevřel jsem ji a až v souvislosti s tímhletím ji čtu posledních 30-40 hodin. Ještě jsem se nedostal ke konci, ale úplně neuvěřitelným způsobem mě to bavilo. A je to knížka o vzniku japonského metabolismu, kterou dal dohromady Rem Koolhaas a Hans-Ulrich Obrist, který napadlo, že by je mohlo zajímat, jak tohleto hnutí vzniklo a vyspovídali všechny přeživší členy téhleté iniciativy z 60. a 70. let a čte se to jako detektivka a já vám k tomu prostě budu říkat několik věcí jako z průběhu toho dnešního večera, ale mnohem radši bych vám doporučil, pokud vás to jako vážně zajímá, tak si tady sedněte a celou si ji přečtěte. Nějakou dobu to trvá. Jo. Tak. Tak jdem na to, ten princip byl poměrně jednoduchý. My jsme si říkali, že vybereme asi 10 míst zhruba, a možná, že jich bude o malinko víc a něco málo vám k ním řeknu já ze svého pohledu a Naomi ze svého pohledu. A přemýšleli jsme zase, mělo to být takový v podstatě nějaký krátký výlet do Tokia. A říkali jsme si, jak do Tokia se dostat, tak nabízí se letadlem.
ale tak jsme si prohlíželi místní letiště a nějak zvlášť nás... Ne, místní letiště je Haneda nebo Narita a obě dvě jsou vlastně hnusný dost. Je to tak, je to vlastně ještě ošklivější než Ruzyň, takže Adam měl takový dobrý nápad, že vlastně se můžeme dostat lodí. Takže přijíždíme opravdu lodí do Yokohamy a ten důvod, proč přijíždíme lodí, což jako asi trvá o něco díl, že jo? Je tenhle ten dům. A tohle to je dům, který jako je pro mě důležitý z mnoha různých důvodů a já vám jich pár vlastně zkusím vyjmenovat. Já jenom přepnu tady vlastně do naší aplikace na začátek na úvodní prezentace, ať víte, o čem je řeč. Je to tenhle ten dům. A já jsem v roce 2002 studoval v Holandsku a chodíval jsem na přednášky takzvaného Berláche institutu a jeho novým děkanem byl jmenován Alejandro Zerapolo. A Alejandro Zerapolo je spoluautorem tady téhleté stavby, která právě v roce 2002 byla dokončena. A on spolu se svojí tehdejší ženou Farshid Mousavi v roce 1995 zvítězil v architektonické soutěži, což byla obrovská soutěž na tuhletu stavbu. Zúčastnilo se 660 architektů z celého světa. Předseda poroty Rem Koolhaas, o kterém jste slyšeli před 14 dny docela dost, tak vybral vlastně tady tohohle svého bývalého pracovníka, ale byla to anonymní soutěž a vybral ho proto, protože mu ten návrh asi připadal nejzajímavější a nejradikálnější. A pro člověka, který tehdy studoval architekturu, musím říct, že to byl opravdu zásadní dům z několika různých důvodů. A ten jeden asi z nich je, že docela dobře zasáhl takovou vlnu, který se tehdy říkalo umělá krajina, artificial landscape, a vlastně jako hledání nějakého prolnutí mezi interiérem a exteriérem do jednoho celku, kde není úplně jasný, co je budova, co je interiér, co je exteriér, co je příroda, co je umělá příroda. A zároveň, a myslím, že to je něco, co k nám ještě pořádně nedorazilo, a to byl takový jako japonský pokus o vytvoření infrastrukturální stavby, v zásadě stavby, která slouží k tomu, že vy přijedete z lodi, vystoupíte z lodi, nějakým krkem se dostanete vlastně jako dovnitř a buď nasednete na autobus, na auto, nebo vyjdete pěšky a dostanete se ven vlastně do vnitrozemí. Ale to zadání pro tu stavbu tehdy znělo, jako navrhněte dům, který udělá první dojem z Japonska, proto jsme ho možná taky vybrali. A já mám hrozně rád rčení, že první dojem se dá udělat jenom jednou. A pro vás je důležitý asi tohleto, protože tohleto jsou ty záběry z toho soutěžního návrhu z toho roku 1995. A kdybyste viděli půdorys, tak byste vlastně viděli čistý obdélník, rozdělený v příčném směru taky obdélníkama, takže by vám to připadalo jako úplně obyčejný kvádr, že jo? Nebo prostě fakt na něčem není vůbec nic zajímavého. A byla to jedna jako z prvních budov tady v této době, která takzvaně byla navržená v řezu. To znamená, že ten půdorys není tak důležitý, ale důležitá je série příčných řezů a tím, jakým způsobem je modelovaná vlastně ta krajina, která umožňuje to propojení toho domu, a jak toho interiéru, tak toho vnějšku. Je strašně zajímavý, že říkáš o tom prvním dojmu, protože já jsem tam byla, když člověk stojí tady nahoře na té střeše vlastně, tak má fakt pocit, že je na té vlně u toho oceánu. Vlastně ten vnitřek mi přišel hezčí, ale ten první dojem vlastně je přesně takový nejaponský pro mě, že celá ta Yokohama, tam se tomu říká Minato Mirai jako přístav budoucnosti, celá ta Yokohama na mě hrozně působí jako v Anglii třeba, protože tam je spoustu cihlových domů, velkých domů, tamhle teď, jak jsi tam byl, tak tam přesně byli. Tak vlastně tady ten přístav na mě působí tak, jak si ostatní lidi představují Japonsko, takový to dřevo, zen, minimalismus, ale vlastně, až si potom ukážeme, tak Tokio tak vůbec nevypadá, ale tohle je taková ta představa, jaký Japonsko je. Jenom pár ještě poznámek, vlastně jako Alejandro Zerapolo a Farshid Mousavi opravdu potom vlastně měli velmi úspěšnou kancelář, která se jmenovala Foreign Office Architects. Tenhle ten dům byl pro ně strašně důležitý, jim tehdy bylo lehce přes 30, když tu soutěž vyhráli. A následně oba udělali docela zajímavou akademickou kariéru. Farshid Mousavi učila ve Vídni, Alejandro na spoustě míst po celém světě, včetně Ameriky. A vlastně jako tahle ta věc opravdu vzbudila světovou pozornost.
a je nesmírně zajímavá po konstrukční stránce, což tady úplně tak neuvidíme, ale jako vevnitř je to v podstatě takový origami nalámaný z ocelových plátů a vlastně jsou to jako velkorozponový prostory, především že jo, garáží a odbavovacích hal, takže jako vlastně opravdu to nebyla žádná sranda a celý to vlastně bylo dokončený k roku 2002 ke světovému šampionátu ve fotbale, a který se odhrával v Japonsku a v Koreji. A v podstatě ta inaugurace této stavby s mírným zpožděním probíhala opravdu v době finále mistrovství světa, který se konala jenom o kousíček vedle. Ale právě jako vlastně ta otevřenost, že jo, a najednou jako to obrovský území a vlastně celého tady tohohle zálivu, o kterém asi ještě potom později bude trošku řeč, protože celá řada architektů jako vlastně v historii přemýšlela o tom, jak celý tohleto území využít, co pro ně navrhnout, jak ho kolonizovat, a svým způsobem k tomu nikdy úplně nedošlo a z důvodu, ke kterým se možná taky ještě o něco později dostaneme. Takže kdybyste náhodou ještě stejně jako já v Japonsku nikdy nebyli a přemýšleli, jak se do Japonska dostat, tak já myslím, že minimálně půlka z vás odteď by měla vědět, že lodí a ne letadlem, protože to opravdu má být jako ten správný příjezd, který vás potom připraví na to, co dalšího vás tam čeká a co ještě jiného byste chtěli vidět a tak dále a tak dále. Jo. Pak je tam samozřejmě ještě možnost přijet třeba Shinkansenem na Tokyo Station, to je taky dost zajímavá budova, protože je vlastně taky dost nejaponská, je inspirovaná amsterdamským nádražím a zmiňuji to hlavně proto, protože to je vlastně jediný nádraží v Japonsku, kde můžete zažít trošku vzrušo, protože tam se staly jediný dva atentáty na premiéra, takže kdybyste chtěli zažít vzrušo, Tokyo Station ideální. A my jsme si říkali, chtěli jsme navodit takový ten koncept toho cestování, že jo? Takže jsme přijeli jsme lodí a teď bychom se měli ubytovat. A zvažovali jsme dvě varianty a protože jsme se nemohli rozhodnout, tak vám ukazujeme obě. Že jo? A to je mimochodem jako zásada pro všechny architekty. Vždycky to říkal Robert Venturi, jako když jako buď to, anebo ano, to, tak vždycky obojí. Jo? A Bjarke Ingels vždycky říkal say yes to everything. A je to jeden z Murphyho zákonů, že jo? Pokud máte dvě protichůdné zadání, tak musíte splnit obě. Tak my začneme tou slavnější, a nebo ne, já skočím na trojku. Takže začneme tou méně slavnou, ale zas ne až tak úplně. A tohle je příběh, který mě do jistý míry fascinoval. Je to hotel, který se jmenuje Okura Hotel. Když dáte vyhledat do Google, tak bez problémů najdete. A já jsem na něho poprvé narazil, že jsem viděl vlastně nějaký interiér z hotelu, který mě připadal docela fascinující a bylo to ve filmu Žiješ pouze dvakrát s Seanem Connerem, takže to je James Bond, že? You Only Live Twice, kdy on je ubytovaný v hotelu Okura, který je postavený na konci 50. let, ten film bude z konce 60. let a 67, takže měl za sebou 10 let historie a navrhl ho vynikající japonský architekt Yoshihiro Taniguchi. A já, když jsem to hledal a zajímalo mě to, tak jsem objevil celou řadu článků z roku 2014-15, kdy vedení vlastně z této společnosti Okura se rozhodlo, že ho zbourá. A taky ho zbouralo. Přestože byla celá řada různých protestů, možná byste si to přirovnali třeba u nás k hotelu Thermal. Celá řada lidí říkala, neblázněte, je to jako vlastně skvělá věc, je z konce 50. let a teďka v souvislosti s takovými jako seriálami, jako je Mad Men, tak lidi začínají milovat přelom 50. a 60. let, obdivují tenhle ten design, tak přece se toho nezbavíte a nezbouráte to. Ale oni to stejně udělali a ten důvod vlastně byl poměrně pragmatický. A oni říkali, no jo, jenomže ono už to dneska nevyhoví jako v podstatě žádným standardům, bezpečnostním, požárním a jakýmkoliv jiným, jo, to prostě nemáte šanci nějakým způsobem udržovat, takže to prostě budeme muset jako opravdu odstranit. A udělali to, akorát, že když zjistili, že ten zájem těch lidí o to je tak velký a že jako vlastně všichni říkají, že je na tom něco dobrýho a že je na tom něco kvalitního, tak si říkali, OK, nemohli bychom něco z toho zachovat a opravdu něco z toho zachovali a udělali ještě podle mě jeden docela bezprecedentní krok. Najali na toho architekta, který se jmenuje Yoshio a je to syn
původního architekta. A mimochodem, já jsem uvažoval, že jeho práci ukážeme už před 14 dnama a Yoshio Taniguchi, protože to je autor rekonstrukce MoMA v New Yorku. To je asi jeho nejslavnější realizace mimo Japonsko, ale tady vlastně dostal za úkol navrhnout tuhletu věc, včetně především s ikonickým lobby, se spoustou designů v interiéru, který jsou zachovalý v tom původním jako duchu. A podíváme se jenom tady na naši prezentaci, abyste měli představu, o čem je seč. Takže tohle jsme přeskočili, k tomu se vrátíme a bavíme se o tomhletom. Bavíme se o vstupní hale vlastně v tomhletom duchu a původní autor vlastně z 50. let byl opravdu člověk, který hledal způsoby propojení mezi japonskou tradicí a raným modernismem vlastně 50. 60. let. A tohle je ten výsledek a tohle je dnešní, nebo ještě tohle jsou záběry vlastně teda původně, vlastně ty původní věci. A dneska, když se na to podíváme, tak vlastně opravdu uvidíme věc, která jako má, že jo, stejný zábradlí, jako stejný detaily, ale vlastně už to má jako jinou velikost. A mě baví tady tohleto odzoomování vždycky, aby jsme si uvědomili, že se bavíme opravdu o úplně miniaturních věcech uvnitř jako neuvěřitelného kontextu. A když si představíte tu 3-4 podlažní původní stavbu, tak jako její šance odolat vlastně tomu ekonomickému tlaku byla asi jako velice malá. Ono je právě důležitý zmínit taky, že to je ve čtvrti, která se jmenuje Roppongi Hills, a to je vlastně místo, kde stavějí ty nejvyšší mrakáče, kde jsou právě, jak je to i vidět, jsou tady všude kolem, a v Japonsku je docela pravidlem, že se budovy dost často bouraj. Většinou to je, že mají vydržet 30 let a potom se zboří, postaví se nová. A je to taky z toho důvodu, že tam je častý zemětřesení, tak aby se to všechno obnovovalo a tak podobně. A tahle budova právě měla být zbouraná taky kvůli tomu, že všude jsou ty vysoký mrakáče a měly už se stavit jenom vysoký tady v Roppongi Hill. Kdybyste se chtěli podívat na tu původní, tak se můžete podívat i na jeden film s Cary Grantem, kde on se snaží v tomhletom hotelu ubytovat 2 dny před zahájením olympijských her v roce 1964, ale nemají pro něho volný pokoj, takže si můžete prohlídnout hotel pouze zvenku, on se dovnitř nedostane. Ale, jak už jsem zmiňoval, You Only Live Twice, všechny bondovky s Connerem jsou skvělý, takže jako vždycky existuje důvod se na ně podívat znova, a tahle ta je podle mě úplně vynikající, takže klidně se podívejte a dívejte se, jak tenhle ten hotel vypadá. Až do Japonska pojedete a budete se chtít tady ubytovat, tak jsem se díval, že cena je kolem 12 000 za noc, a tak to ještě jde, no. A druhá verze ubytování byla tu, kterou jste zahlídli před chviličkou. A svým způsobem asi se dá říct, že pro architekty jde jako o jednu z nejslavnějších budov vůbec. A mě zase baví vám trošku odzoomovat, jo. Takže jsme na okraji čtvrti Ginza. Ano. A chvíli se budeme bavit tady o téhletý věci. No. Tohle je od Jeana Nouvela, tak není to pouze perspektivou, je tam opravdu rozdíl v měřítku. A tahle věc, a teď já nevím, jestli vlastně se do toho mám pustit, protože se obávám, že mě to bude trvat hodně dlouho. Tak já nejdřív poprosím Naomi, jestli ji zná, jestli ji viděla, a vlastně schválně, ať nám řekne svoje dojmy z toho, a pak budu pokračovat já. Nakagin je vlastně původně postaven jako kapslový hotel pro japonský úředníky, kteří nestíhají poslední vlak, a že si tam prostě dají jednu noc v kapsli a druhý den jdou zpátky do práce a můžou si tam dát sprchu, že jo, vyčistit si zuby, být fresh na druhý den. Jenže to se nějak jako trošku minulo, protože byly i jiný kapsle, které byly levnější, a tak se začaly kapsle rozprodávat různým lidem. To se rozprodalo, vlastně každá ta buňka je jeden byt, ale bohužel nikdo tam nebydlí a mají v plánu to právě taky zbourat, ale nedaří se vlastně kontaktovat všechny ty majitele, takže to tam stále stojí a chátrá. Nedá se tam jít dovnitř, nedá se tam ubytovat, chvilku to fungovalo i jako Airbnb, ale bohužel v Japonsku potom zakázali Airbnb, takže vlastně Nakagin je takovej prokletej kapslovej hotel na kraji Ginzy. Ginza je totiž, tam se potom dostaneme, ale jako jedna z nejdražších čtvrtí, a právě ty úředníci z Ginzy tam měli jenom přespat a jít zpátky, proto je situovaná sem.
Ale je to tak, no, bohužel zeje prázdnotou, ale je tam krásný nadchod, ze kterého můžete vidět právě trošku z vejšky do různých těch buněk. A i tenhle hotel byl ve filmu, Wolverine, ale není tam jako kapslový hotel, ale jako love hotel z Hirošimy. Jo, tak teď se pokusím já. A když by v průběhu toho mýho povídání nastala chvíle, že už toho máte úplně plný zuby, tak já úplně vážně myslím, řekněte někdo dost, jo. A v tu chvíli já kliknu tamhle na čtivku a jedem dál, jo. Protože já tohle prostě neumím říct stručně a bohužel to prostě bude trvat. A my se podíváme za chvíli na jednu a možná později na dvě práce architekta, který je asi nejdůležitější architekt 20. století pro celý Japonsko, a to je Kenzo Tange. A Kenzo Tange je někdo jako Jan Kotěra prostě pro architekturu v českých zemích. A Kenzo Tange se narodil v roce 1914 a byl taková ta generace architektů, který zažil druhou světovou válku. A jeho máma zemřela během druhé světové války, ale ještě předtím měl možnost jako být svědkem v podstatě okupace Japonska do severu Číny a takových jako prvních velkolepých plánů, protože poprvé japonští architekti najednou navrhujou obrovské věci do velkých prázdných území, což je něco, co v Japonsku neexistuje a neexistovalo, protože je prostě rozdrobený na neuvěřitelné množství malých pozemků s dlouhou historií. Takže oni se jak kdyby nadechnou a dělají velké věci, ale samozřejmě trvá to jenom chviličku a potom už nemají šanci nic takového dělat, protože přichází druhá světová válka, přichází masivní bombardování měst a najednou ty obrovské příležitosti, které oni si předtím projektovali do Číny, se objevují v Japonsku, ale není to tak jednoduché vlastně ty věci dělat, protože samozřejmě ekonomika je na tom nesmírně špatně a ty věci jsou komplikované. A Kenzo Tange zjišťuje několik věcí. Zjišťuje, že architekti jsou na tom úplně mizerně, že jako nikdo s nima nepočítá jako s nějakou důležitou profesí a rozhodne se s tím něco udělat a zakládá na univerzitě takovou jako skupinu mladých lidí, čerstvých absolventů nebo ještě ani ne absolventů. Nazve to Tange Lab, Tangeho laboratov, a společně s nima se snaží jako vyvinout nějaký způsob přemýšlení. Nejmladší člen této skupiny je Kisho Kurokawa, což je autor této stavby. A v roce 1959 Tange odjíždí do Ameriky, půl roku vyučuje v Bostonu na MIT a zároveň se mu podaří na dálku zorganizovat takovou první designovou konferenci v Tokiu v roce 1960, kde se jeho studenti a on vlastně setkávají v Japonsku s mezinárodní elitou a avantgardou. A tyhle ty mladí architekti, včetně Kurokawy, jim v předsálí dávají malou knížečku, která se jmenuje Metabolismus, kam dávají svoje nerealizované projekty a svoje jako sny o tom, jakým způsobem by se mohlo stavět. A ta podtitulka zní na zemi, ve vzduchu, na moři, v podstatě kdekoliv, snaží se jak kdyby obnovit nebo jako objevit tyhle ty prostory, které jsou běžně nepřístupné a vymýšlejí, jak je zaplnit. Tohle je stavba z roku 1972, takže o 12 let později, kdy Kisho Kurokawa už je absolutní hvězda díky tomu, že má svůj pořad v televizi a všichni ho znají a on prostě jako neustále je aktivní, všeho se účastní, všude něco posílá, navrhuje jednu z prvních diskotek v Tokiu, kde je častým hostem a tak dále, a tak dále. A přichází tady s tímhletím, mimochodem o těch kapslích oni přemýšlejí 12 let, dělají to jako různý malý drobný věci a tady už to manifestují ve velkým. Jedna má rozměry 2,5 metru krát 4, takže 10 metrů čtverečních. A v těch 10 metrech čtverečních je sprcha, záchod, vybavení, hi-fi, televize, jako možnost přespat, takže je to nějaká snaha jako integrovat prostě nejsoučasnější techniku té doby s možností přespání v důležitý lokalitě, takže je to jako úplně mikrobydlení, že jo, 10 metrů čtverečních, ale na skvělém místě, poblíž jedné z prvních zvednutých dálnic, jako takže z té stavby, přestože je takhle malá, se stává okamžitě ikona, každý ji zná a rozpoznává. Jedna z těch myšlenek metabolismu spočívala v neustálý obměně,
protože oni říkají, že jestliže je něco specifický pro to naše prostředí a v Japonsku samozřejmě, tak je to prostě neustálá změna, ty věci nezůstávají trvale. A jeho představa byla, že tyhle ty kapsle, které mimochodem byly vyrobené samozřejmě někde úplně jinde a jsou tam osazený jetábem vlastně přímo do té konstrukce, včetně vnitřní výbavy, takže se budou neustále obměňovat podle toho vlastně, jaká bude potřeba, že jo, jak se bude vyvíjet život, jak se bude vyvíjet styl a tak dál. Nedojde k tomu. Žádná z těch kapslí není obměněná, proto vypadá, jak vypadá. A proto taky ten dům je prostě jako úplně v katastrofálním stavu. Proto, já nevím, voda stříká ven, věci rezavějí a místní obyvatelé už v roce 2007 dávají dohromady petici, aby ten dům byl odstraněn a nahrazen něčím jiným. Zatím, pokud vím, tak stále stojí, nicméně opravdu je ve velmi špatném stavu, ale památková ochrana staveb z 20. století a z druhé poloviny 20. století je v Japonsku prakticky neznámá. Takže ty stavby mizí jak na běžícím pásu, jak jsme si to ukázali u toho Okura hotelu. A je vysoce pravděpodobný, že i tahleta, v podstatě nejviditelnější reprezentant tohoto mimořádného hnutí 60. a 70. let, může vlastně relativně brzo zmizet a my ji vidíme takhle naposledy. A já se ještě k metabolistům dostanu o něco později, protože jsme tam ještě vybrali jednu nebo dvě stavby, které vám to můžou nějakým způsobem ilustrovat. Ale nemusí vás to mrzet, kdybyste si náhodou v Tokiu chtěli vyzkoušet, jaký to je přespat v kapsli, protože je to pořád dost běžný bydlení na pátek nebo sobotu pro pařící Japonce, který nestíhají poslední metro, protože poslední metro jede prostě o půlnoci a potom, kdybyste si měli vzít taxík a dojet domů, tak se prostě nedoplatíte, tak se vám vyplatí tu noc někde vykapslovat. Takže kapsle jsou pořád, zkoušeli jsme to s mým kamarádem, který tady sedí s Ondřejem, ten dokonce tvrdil, že by nejradši celý pobyt vykapsloval, tak moc s tím byl spokojený, protože vy tam vejdete, dostanete vlastně taštičku, ve který máte pyžamo, zubní kartáček, já jsem dostala dokonce masku na obličej, dostanete úplně všechno a vlastně ta kapsle je opravdu dostačující a na to přespání to bohatě stačí. Takže pořád to můžete vyzkoušet, jenom to nebude prostě v Nakaginu. Jenom ještě jedna poznámka. Mě vždycky baví na takových zemích, jako je Japonsko a částečně Spojené arabské emiráty, že si myslím, že celou řadu věcí, které oni si vyzkoušeli, tak k nám doputujou. A doputují s nějakým časovým zpožděním. Takže myslím si, že byty o velikosti 10 metrů čtverečních v centru Prahy uvidíme. A uvidíme relativně brzy. A já si vzpomínám, že když jsem se vracel z Ameriky v roce 2008 a bavil jsem se jako se studentama o minimu a ptal jsem se jich, jako co to je takový minimum, minimální bydlení v centru Prahy, tak když to tehdy měli kreslit, tak kreslili věci, které měly 30 až 40 metrů čtverečních. To byla jejich představa minima, jakože takzvaný jako garsonky. A já bych řekl, že od té doby se to neustále snižuje a snižuje. Já jsem nedávno viděl dům v Koněvově ulici, který má v přízemí 5 jednotek, které mají lehce přes 20 metrů čtverečních a prodali se jako první úplně okamžitě, protože vás zajímá, že jo, ta koncová cena, v podstatě vás nezajímá cena za metr čtvereční a jsem přesvědčený o tom, že ta lokalita začne být tak důležitá a zajímavá, že prostě převálcuje jako cokoliv jiného, co se týká vlastně velikosti a možnosti pobývat jako v nějakém rozměru. Mimo? To se trošku musela zamyslet, protože já bydlím v 19 metrech. No, tak ono to bude ještě níž. Já jsem bydlel v Paříži na 16 metrech nebo na 18 a vystřídali jsme dva byty, ale jeden byl na 18 metrech a měl dvě patra. A pak jsme se přestěhovali na 18 a ten měl jedno patro a mě to připadalo jako luxusně veliký. Takže jako všechno je to jako určitá otázka zvyku a porovnání. Tak jenom až si ze záznamu pustíte tuto debatu za 15 let později, tak uvidíme, jestli se tomu společně zasmějeme, nebo jestli si řekneme, jako, že ty čísla můžou být ještě vhodně menší, než jsme si všichni mysleli. Takže Nakagin. A my se přesuneme v naší aplikaci o kousíček dál. A tu máme. Držte chvilku. Ginza je právě, já dost ráda přirovnávám různý čtvrtě v Tokiu k různým čtvrtím nebo místům v Praze. A Ginza je právě přesně, kdyby Pařížská ulice byla čtvrť. Je to prostě čtvrť, ve které jsou jenom drahé značky,
od Gucci, Louis Vuitton, Prada, všechno možný, ale mají tam jakoby ty flagship story, takže třeba Gucci tam má 7-patrový obchod a nahoře má Gucci kavárnu a vedle toho je Louis Vuitton, který zase má jako třeba do podzemí úplně neuvěřitelný showroom a tak podobně, ale jakoby Ginza už není tak populární mezi Japoncema, protože Japonci postupně přestávají mít rádi ty drahý značky, takže většinou, když tam jedete, tak tam potkáte nejvíc Korejce nebo Číňany, který tam facetimujou a ukazujou prostě, jestli si mají koupit tyhle boty nebo tuhle kabelku a strašně uhlákají a japonský prodavači v těch drahých obchodech jsou z toho takový v šoku a jenom se jako usmívají a vlastně postupně už tam na normálního Japonce, který by si tam šel užít Ginzu, tak moc nenarazíte, ale je určitě důležitý ji zmínit. Jeden z důvodů, proč my jsme si vybrali, je nakonec tenhle ten další mrňavej dům. Jo. A je to dům, jehož autorem je Kenzo Tange, o kterém jsem tak mluvil celou dobu předtím. Podívejme se na něho jako na dalšího reprezentanta metabolismu, takže je tady jako další snaha vlastně, a tohle to je, když jsem říkal, na zemi, na moci, ve vzduchu, takže tady jsme opět ve vzduchu a z jednoho vertikálního jádra jsou tady vykonzolované vlastně tyhle ty jednotlivé místnosti. Je to vlastně budova určená novinářům a redakcím a setkávání se a psaní jako prostě o různých věcech a mě na ní fascinuje několik věcí. Ano, zase, jo, jako zase odzoomuju, je to drobeček jako dneska z roku 1967, ale je to asi, já nevím teďka z hlavy, jako přes 50 metrů vysoká stavba na půdoryse pozemku o velikosti 190 metrů čtverečních. Jo, takže 190 metrů čtverečních, to bychom řekli, to je takový větší rodinný dům. Jo, a na něm vyrůstá vlastně jako tahle ta stavba. A je to jedna z věcí, která mě vlastně jako dlouhodobě fascinuje asi na celém tomhletom městě, aspoň zprostředkovaně. A to je snaha, a to vidíte teda už od 60. let, dokázat využít každý metr čtvereční vlastně jako daleko intenzivnějším způsobem, než by se zdálo možné na první pohled. A tady myslím si, že třeba ty konzoly by byly ještě daleko větší a okupovaly by vzduch, kdyby jako prostě tohle to bylo k dispozici, kdyby bylo možné jako takovéhle věci konstrukčně udělat, ale nebylo. Ale takže je to jedna z reprezentantů vlastně Tangeho jako Tange jako ten starší že jo, předchůdce vlastně tady těch mladých kluků, jak jsme viděli tu Kurokovou stavbu, která byla udělaná až o 5 let později, než je tahleta, kde vlastně jako učitel ukazuje, jakým způsobem je možný jako opravdu kolonizovat vzduch pro tuhle tu malou stavbu. A jako vlastně mě to jako nedá, trochu jste to viděli u toho New Yorku, jako samozřejmě ty 60. leta miluju, ale jako miluju to, že je dobrý si uvědomit, že význam a velikost nemusí být nutně v korelaci a že i po letech věci, které jsou zdánlivě drobný, tak můžou mít vlastně jako obrovský význam a lidi je znají, vztahují se k tomu a nějakým způsobem to adaptují. Já ještě doseknu Tangeho příběh, v podstatě celý metabolismus a celá úvaha o tom, jakým způsobem by se ty věci daly dělat v Japonsku, skončila v Japonsku v roce 1973 s první velkou ropnou krizí, kdy do jisté míry jako ekonomika dostala tenhle ten citelný zásah. A dá se říct, že takový jako ekonomický principy a neoliberalismus úplně převálcovaly všechny tyhle ty umělecké snahy, které najednou v Japonsku úplně ztratili půdu pod nohama. Ale Tange, který umírá až v roce 2005, pro něho to vůbec neznamená konec kariéry, pro něho to v podstatě znamená začátek kariéry, akorát že ne v Japonsku, ale někde úplně jinde. A on najednou v tu chvíli vyráží do celého světa a realizuje obrovské věci od Singapuru přes Spojené arabské emiráty, přes Makedonii, prostě přes kus Afriky a Blízký východ a vlastně vyváží všechny tyhle ty radikální myšlenky o tom, jakým způsobem vzdorovat zemětřesení, vnějším složitým podmínkám, velký hustotě a neustálý změně vlastně do celého světa. Takže když se pak budete chtít podívat, tak narazíte na jeho práci opravdu na spoustě míst a to je všechno umožněné tím, že najednou v Japonsku to nejde a on to začíná realizovat někde jinde. A my jsme tady měli vybranou ještě jednu stavbu a vlastně nevím, jestli se na ní můžeme podívat, takhle ze země můžeme. Sunny Park. A je to vlastně ze dvou důvodů.
Jeden je, že tady stávala důležitá stavba, která už taky neexistuje, reprezentant 60. let. A než tam vyroste nová stavba, tak místo ní je vlastně tahle ta dočasná zahrada. Takže zase nějaký využití území, přestože se něco jiného chystá. A pokud by vás náhodou zaujal tenhle ten dům, tak to není úplně náhoda. Je to dům od Renza Piana, od jednoho z nejslavnějších světových architektů, například od spoluautora Centre Georges Pompidou, kde pro Hermès udělal vlastně takovýhle obchodní dům. A myslím si, že to, co by vás mohlo zajímat, a asi my si to řekneme za chviličku o Motesande trošičku víc, a vy tady najdete celou řadu skvělých obchodů, které jsou navržený skvělýma architektama, který vám umožňují si v nich něco případně koupit nebo se na ty věci podívat, ale zároveň to, co já označuji jako architektura v druhé roli, jenom tak mimochodem budete procházet stavbama, jejíž kvalita se vyrovná jako prostě špičkovým světovým muzeím, do kterých možná chodíte právě za tou architekturou. A tady vlastně ten brand, ta značka je třeba daleko silnější, ale ta architektura je vynikající a není žádná náhoda, že jsou ty věci prostě navržené úplně světovými architektama. Přesně tak, právě všechny ty budovy, hlavně na Ginze, fungují jako obchody, ale kdykoliv tam do nich přijdete, tak máte pocit, že jste v muzeu toho daného brandu, že vlastně ta sklenička, která tam je, že to není prostě jenom sklenička, ale že to je úplně umělecký objekt a máte pocit, že musíte mluvit potichu jako v muzeu, ačkoliv je to obyčejný obchoďák. A to je v Ginze každý ten obchod. A to by právě, já se divím, že jsme dokázali vybrat 10 zastavení, protože Já se tam zastavuju pořád u všeho a stojím a jenom koukám. A ještě jenom takový jako poslední poznatek ke Ginze, tak vedle Gucciho, kdybyste tam někdy byli, je strašně dobrá pekárna, kam musíte jít. Protože to je, v Japonsku spoustu věcí funguje jako řetězec a tohle je jedna nejstarší z různých jako pekáren v Japonsku. A mají tam strašně dobrý anpan, to si musíte dát, musíte si to zapamatovat. A je to vlastně taková jakoby kobliha plněná fazolema, sladkýma. A je to něco, co jedí japonský děti a musíte to vyzkoušet. Je to vedle Gucciho. Dokonce to potom bude napsané i přesně v článku, který vyjde právě po téhle prezentaci. Takže Tokio, Ginza, pekárna, Anpan. Důležitý. Teď jdeme do Omotesando. Tak my jsme nakoukli jenom o kousíček vedle v podstatě, ale na ulici, kterou Naomi zase představí. Omotesando a Harajuku jsme dali dohromady, protože to vlastně dost sousedí. Omotesando je vlastně Ginza, ale pro mladý a cool lidi, pro takový jako hipstry, dalo by se říct. A Harajuku je hodně známá čtvrť, hlavně ulička, která se jmenuje Takeshita Dori. Je to taková ta ulička, kde potkáte spoustu cosplayů, potkáte tam lolity, potkáte tam všechny ty roztomilý japonky, který se fotí a dělají takhle peace a to. A jsou celý růžový a dávají si tam takový palačinky, který se všichni fotí. A to je ta nejslavnější ulička. Je pořád úplně narvaná. Je to jako kdybyste šli přes Karlův most, když je ten největší turistický pík, tak přesně takhle vypadá Takeshita Dori v Harajuku. Ale právě hned kousek je Omotesando, který je právě takový minimalistický, je to právě taková ta cool Ginza pro mladý a myslím si, že stojí určitě za navštívení a právě vůbec nikdo tam nechodí. Takže jsme vybrali taky několik baráků a první je tady ten, je to TOC? Tohle je Prada. Je to Prada. Tohle je Prada a já jenom možná ještě pár věcí k tomu trochu zmíním. Tohle je pro ty z vás, co jsme tady byli, že před 14 dny, tak jsme se bavili o Pradě v New Yorku od Rema Kolhása a tohle je plus minus ze stejné doby, o malinko později, a Prada Epicentrum a v Tokiu a autoři jsou Herzog de Meuron, to znamená dvojice, který byste měli znát jako autory Allianz Areny, tady kousíček v Mnichově, kolem který jste možná jeli do Alp, vlastně, když svítí, to znamená stadion pro Bayern Mnichov a zároveň asi jejich nejslavnější realizace v Evropě je rekonstrukce Tate Modern v Londýně, ale původně jsou to dva švýcarští architekti z Bazileje, kteří začínali malejma drobnými
jinýma věcma a potom se stali opravdu úplně světovýma celebritama a jejich taková asi největší věc z poslední doby byl olympijský stadion v Pekingu, že pro olympijské hry, takový to gigantický ptačí hnízdo. A tady vlastně jako Prada, která si pro New York, která vybrala tehdy největší hvězdu Rema Kolhase a pro Tokio druhou největší vlastně dvojici Herzog de Meuron, tak přicházejí vlastně s takovouhle stavbou, na kterou se můžeme podívat trošku tady. A je to dům vlastně s jedním jádrem, a dá se říct s nosnou skleněnou fasádou, a vlastně s těmahle jednotlivýma kusama, které jsou propojený prostě do nosné konstrukce, která je do toho integrovaná. A zase je to teda prostě tahle ta věc, která jako sama o sobě je naprosto pozoruhodný, fantastický jako chrám, ale vzhledu okolností prostě si tam můžete koupit i něco vevnitř. My když přepneme tady zase do naší prezentace, tak si myslím, že tam pár záběrů uvidíme a uvidíme některý možná i, já jsem tam vkládal, ano, tady jsou výkresy, takže se člověk může podívat vlastně na model, jak ta věc se vyvíjela vlastně s tou nosnou fasádou a s takovýma prostorovejma tubusama, který vlastně pomáhají stužit tu vnitřní konstrukci zároveň s tím vnitřním jádrem. A zase prostě ve své době to byl dům, který obletěl svět, vlastně všechny zajímal a přitom svým způsobem je to teda jako obyčejný, že teda obchodní dům se spoustou různých věcí, které to formovaly. Kdyby vás vlastně jako zaujala svým způsobem ta forma a říkali byste si jako proč jako zrovna takhle, tak v podstatě je to výsledek docela přesných regulací, kdy ten dům je ořezaný jako tím, co bylo možný, protože oni si dali jeden takový cíl, který mně přijde vlastně docela zajímavý. Architekti, když přišli za klientkou, tak říkali, my si myslíme, že největší luxus, kterýho můžete dosáhnout vlastně třeba na takhle významný a důležitý obchodní ulici, je to, že ten dům je samostatně stojící. To znamená, že není přilepený na žádný okolní dům a vy ho můžete obejít ze všech stran a ze všech stran vlastně opravdu on je viditelný, takže jako freestanding building. A oni říkali, dobře, ale to opravdu znamená nějaké ořezání jako z hlediska slunečního svitu a podobných věcí, takže to vede k nějakému objemu, který je daleko menší, než kdybyste ten dům si plácli k nějakému sousednímu objektu. A oni říkali, ano, přesně, to je ten důvod, proto je potřeba to udělat a proto jako vlastně to tomu dá jako vlastně tuhletu ikonickou formu. Mimochodem, kdybyste někdy byli v Los Angeles a šli byste se podívat na Pradu v Los Angeles na Rodeo Drive, kterou dělal Rem Koolhaas taky, tak vlastně postupně už se to trošku změnilo, ale v začátku to bylo tak, že vy, když jdete po ulici, tak v přízemí, kde jsou ty jednotlivé nejdůležitější výlohy, že jo, které mají obrovskou cenu, tak najednou jediná Prada vlastně v tom přízemí nemá nic. Vlastně není tam výloha, je tam možnost vstoupit do interiéru toho baráku a jediné, co tam je, jsou schody nahoru a jedny konkrétní šaty. Jo, a jinak je ten prostor vlastně vyplýtvaný a oni říkají, my vám dáváme najevo, že plýtváme tím prostorem, protože si to můžeme dovolit. Jo, a je to prostě jako nějaká značka. A tady jsme přešli k další budově, která je jenom o kousíček vedle, to je TOC. A je to budova, kterou navrhl držitel Pritzkerovy ceny, jeden z nejdůležitějších japonských architektů současnosti, Toyo Ito. A mimochodem samozřejmě Toyo Ito je student Kiyonori Kikutakeho, kterýho uvidíte za chvíli, taky člena metabolistické skupiny. Takže jako ty kořeny vlastně poměrně malá skupina lidí, řekněme kolem 10 lidí, dokázala jako dramatickým způsobem ovlivnit nejsoučasnější japonskou architekturu skrz jako takový postupný předávání z učitele na studenta, ze studenta na dalšího studenta. A proto Jaita pracovala Kazuyo Sejima, byla jeho studentka jako jedna z nejdůležitějších současných architektek dneska. A já jsem viděl přednášku to Jaita o této stavbě v Paříži v roce 2005 a bylo to naprosto fantastický. Já to pro vám nedokážu zprostředkovat, ale pokusím se stručně. Na Omotesando jsou tyhle ty stromy. Ty stromy tam mají velkou důležitost, jako v takhle hustým urbánním prostředí. A ta konstrukce toho domu je naprosto okopírovaná konstrukce toho stromu. Jo, takže zkuste si to představit, já vám to ještě potom ukážu na nějakém dalším záběru, že ten dům je do L-ka a obíhá ho vlastně stejná nosná konstrukce kolem dokola. Se na to podíváme tady z toho nadhledu, počkejte chvilku. Je to tenhle ten dům, vidíte ho trošku? Takže on má tenhle už tomu nepatří, takže je to takovýhle L-ko
a ta konstrukce ho takhle obíhá kolem dokola a je to kombinace betonu a skla. Já jsem v životě neviděl jako vlastně tak dokonalý výkresy dřevěného bednění, protože jim šlo o to, aby ta fasáda byla úplně hladká, bez ohledu na to, jestli je to sklo nebo beton. A v podstatě si to představte jako sérii řezů těch jednotlivých stromů, který se postupně větví nahoru. A jak se větví nahoru, tak ta konstrukce je lehčí a lehčí a přibývá toho skla a najednou jsou větší výhledy. A vlastně jako dole je to takový masivnější a pevnější a odolává to zemětřesení. A je to jako vlastně úplně obyčejná krabice, která má jako jednotlivý rovný patra, na kterých svým způsobem jako není nic zajímavého, ale to, co je zajímavé, je teda vlastně právě to, a že se můžete, zkusíme, že se můžete jako dívat na tu kombinaci těch dvou materiálů, který to takhle drží pohromadě. Podíváme se. To je pravda. Jo, to je jiná, takže my musíme najít jinou. A to bude na Omotesandu. Mm-hmm. Ještě ne. Jo, to tam je. Ještě taky ne. Aoyama, to bude ono. Jo. Ano. Takže tady máme Pradu, ale my jsme se chtěli podívat na Tot. No, takže zase se bavíme o nějakým jako relativně malinkým objektu, ale vlastně s nesmírně odvážnou konstrukcí, s nosnou fasádou, že vlastně tady těchto jednotlivých stromů. A proto já i tato byl začátek jako ještě neuvěřitelných experimentů s konstrukcí, které vedly k daleko odvážnějším věcem. A když se podíváte na jeho práci potom, prostě to jo i to, tak zjistíte, jako k jakým organickým formám to vedlo. A vlastně začátek to má tady u tohohle malého obyčejného obchodního domu pro jeden italský řetězec, který dělá skvělý kabelky a skvělý věci z kůže. A takže jako vlastně tady tyhle, ty, dá se říct, bohatí klienti jsou do jisté míry použití na samozřejmě vytvoření něčeho, co je docela ikonického a zapamatovatelného, ale zároveň experimentálního a novýho a co slouží jako nějaký zárodky ještě prostě k daleko významnějším a větším stavbám a opravdu doporučuji prozkoumat. Ještě jsme tam měli v té prezentaci fotku takový, je to taky řetězec, je to něco jako kdybyste měli, já nevím, jak je Maj národní, tak máte, že jo, Maj Liberec, Maj nevím, jestli je Plzni, ale tak. A v Japonsku je Tokyo Plaza. A to je tady ta budova vpravo, je i na Ginze, je i tady a přezdívá se jí kaleidoskop a asi nemusím říkat proč. A ta právě rozděluje Omotesando a Harajuku. Takže vlastně na rohu těch dvou ulic a právě propojuje tu barevnou Harajuku šílenou s tím minimalistickým, cool, moderním Omotesando. A když půjdete kousek dál Omotesando ulicí, tak dojdete k ulici, který se přezdívá hipsterský ráj, protože to je prostě něco, jako kdybyste měli Milady Horákové, ale byla by vlastně jako rovná a vedla až k tomu nejslavnějšímu přechodu, k Shibuya přechodu. A Cat Street, ta ulice, je jedna z těch nejvíc cool ulicí, kterou můžete v Japonsku jít. Je to fakt neuvěřitelný. Je to, já nevím, jak to víc popsat, než právě jako rovná Milady Horákové. Možná dost pomůže, když si tam dáme Street View. Je to vlastně ulička, ve který, mimochodem, pokud jste měli takojaky tady dneska od Tamarindu, tak to tam prodávají, mají tam výborný, takže to taky doporučuju, můžete si je tam dát. A půjdete dál a vlastně jsou tam různý galerie, které jsou zadarmo, jsou tam různý obchůdky, které jsou, to je přesně ono. Takhle vlastně půjdete asi 20 minut a dojdete právě k Shibuya Crossingu. Vyjdete přímo tak, že po levé straně budete mít nejnovější mrakodrap Scramble. Tak jestli si myslíte, že třeba vím, jestli jdu správným směrem, tak samozřejmě nevím, takže možná, že jdu přesně obráceně. Ale já upřímně...
Ale tak mi přijde, že jsi jako v jiný uličce. Jo. Ale jako... Ale tak chvíli se projít můžem, no. Ne, jsi ve správný. Jsem ve správný uličce, tak aspoň, že tak. Tak ulici máme, směr nevíme, ale chvíli se takhle projdem. A já jenom chci upozornit, tohle to vidíte? Vidíte, tak já jenom na tom chci říct jednu věc. Tady neparkujou žádný auta na ulici. A nejenom tady, na spoustě jiných míst, v podstatě to množství parkovacích stání ve veřejném prostoru je úplně minimální. A má to celou řadu různých důvodů. A jedno z nich je, že na to není místo. A druhý z nich je, že to místo je tak cenný, že není možný, aby ho okupovala ta plechovka. Jo. A mě to nedá jenom, protože jako je to téma, který mě extrémně zajímá. A jestli někdy budu kandidovat prostě v politice, tak to bude s programem snížení počtu parkovacích stání v ulicích. Jo. A protože jenom, aby jsme si to řekli na rovinu, u nás v Praze to stojí 1200 korun ročně pro individuum, takže 3 koruny na den pro jedno auto. A vždycky se o tom bavím s Američanama, tak jim on říkal, kolik u vás stojí parkování? Já jsem říkal, $50. Oni říkali, na den? Jsem říkal, ne, na rok. A o té následuje jako úplně neuvěřitelná debata. Jo? A tady je to tak, že, já nevím, jestli je to pravda, když tak někdo opraví, ale když jsem to četl, bylo to jako, že abyste mohli získat jako legální povolení, jako mít auto a řídit ho, tak v podstatě musíte prokázat, že ho máte kde zaparkovat. A to, kde zaparkovat, většinou znamená na vašem konkrétním pozemku u vás. Proto uvidíte obrovské množství jako úplně miniaturních domů, které nějakým způsobem jsou vykonzolované nad garáž, která ale prostě jako je vystrčená z toho veřejného prostoru, protože tady ty auta nestojí. Tak pardon. Já tě jenom, to jsme ve vedlejší ulice Cat Street, teď ano. Se podle mě dostáváš na tu hlavní, ukáž, počkej, o teď se jenom. Musím... Jsme teď špatně a to není dostaneme. Jako adekvátní, aby jsme ukázali Milady Horákový. Tak my se tam dostaneme. Tak vybírej. Čkej. Ti odzoomuju. To je podle mě horší, když se odzoomuju. Aha, tak... Protože... Jo, tady, když vidíš to Kiddyland, tak... Nevidím, tady, ale... Tady Kiddyland Toy Store. Tak... A teď by to mělo být na druhou stranu. Jo. Kdyby jsi šel, jakoby... Já nevím, jak to popsat. Tak. Aha, tak počkej. Jak je ten police... Tady vidíš ten Kiddyland? A už to, tady vidím Cat Street. Myslím si, že to bude asi... Jo, my jsme teď šli Cat Street, ale na druhou stranu. No, jsem to říkal. No vidíš, tak... Že to je pravděpodobný. Zmizel. Nevadí. Se tam nějak dostaneme. Sám nechce jít, ale... Tamhle vara tako, vidíš, to je to tako jaký. Nechce. Aspoň máte důvod se tam vydat sami, že jo? No ale tam to je prostě. Tak my se samozřejmě můžeme zkusit přepnout tady v naší slavné aplikaci. Tady by ses dokázala zorientovat. Od Prady bys tam dokázala dojít? Asi jo. Čekej, když se otočíš, tak přesně, ještě doleva. Tak a šel rovně. Mm-hmm. Ještě. Prověříme znalosti aspoň. No trošku se bojím, upřímně. Ještě rovně. Ok, ještě chvilku půjdu, no. V protisměru nevadí, jo. Já myslím, že totiž teď doprava. Jsi jako tamtou... Tam to jako nepůjde, viď, po těch schodech. To asi ne, no. Já tam chodím pěšky, ne, autem většinou, tedy počkej. Tak zatím zajímavá ulice. Já jsem vždycky chtěl to Street View právě využít tady tímhletím způsobem, že se budeme tak jako brouzdat úplně nezajímavýma ulicema, na kterých jako svým způsobem opravdu jako nic není, ale v tom měsítku jedna ku jedný vás vlastně přenášej vlastně do toho prostředí, který neznáme. To je nejlepší vždycky. Myslím, že tak, počkej. Cítíš tady nějakou šanci, jo? Tady bych šla do... Podívej se ještě jenom doleva. Tady bych šla doprava, ale nezaručuju. No, myslím si, že Cat Street se asi neukážeme dneska, ale kdybyste tím šli 20 minut,
Dáte si ty takojaky, půjdete dál, nakouknete do galerie, půjdete dál, možná si něco koupíte, půjdete dál. Je tam potom takový barák, který je využívaný jenom na pop-up story, takže jednu dobu tam měl pronajatý Samsung a ukazoval tam různý, to je Cat Street, no? A ukazoval tam různý jako VRka a mohli jste si to všechno zkusit a když jste si vyzkoušeli všechno, tak jste byli zařazený do slosování o ten nový Samsung, nebo tam byl prostě Tiffany, výročí nějakýho šperku. To byl zrovna ten Samsung. Tady to a tamhle, tam jsem byla, přímo i v tom jsem si to vyzkoušela a stříleli jste ufony, no, bylo to hrozně hustý, ale a potom budete vlastně dál a dojdete k Shibuya Crossingu. No, tak není to úplně Street View, ale... Ale je to Cat Street. Ale, protože to zkusím ještě jednou, ale... Zase zmizí, ale... Ale hele, jsme tam. Neuvěřitelný. Tak, tady přímo před náma prodávají Luke Lobsters, to jsou vyhlášený humři v takovém sandviči a když půjdete furt rovně, tak tam bude to takojaky. Tak, ještě kousek, tady to červený vlevo. To vypadá, že člověk jako běží, ale... Tady, to je nejvyhlášenější takojaky, takže pokud jste měli tady takojaky v Tamarindu, tak tady si můžete dát vyhlášený v Cat Street na Miladě Horákový v Japonsku. Když půjdete furt dál, tak tady jsou právě všechny ty různý obchůdky. Jsou tam vlevo je Oakley, tady je Paul and Joe. Prostě je to fakt taková, všechno to je malinkatý, ty obchody jsou třeba ve dvou patrech, je to hrozně roztomilý a ten vibe je úplně jiný než kdekoliv v Japonsku. Takže když se parkuje na Miladě Horákové, tak jedině je takhle, jo? A na chvilku... Jo. A vlastně jako tenhle ten systém, kdy všechny ty ulice jsou takhle úzký, že jsou to svým způsobem jednosměrky, takže když chcete jako zastavit a chcete vyndat nějaké věci nebo někoho naložit, tak můžete. A akorát už na vás vlastně všichni troubí a nadávají vám, že máte jet dál, tak já myslím, že to je ten jediný správný způsob. Jo? Takže jako dostat se tam můžete, ale zaparkovat ne. No a teď to tady, jak je ten Tiffany, tak to bylo předtím ten Samsung. To je ta budova, která je právě používaná na ty různý pop-upy, na různý eventy a tak podobně. No a takhle bychom šli ale hodně dlouho, Adam. Jo, mám. Je to 20 minut. Máme čas. No a fakt jako jsou tady ty cihlový domečky. Úplně takový myšmaš, který ale dohromady funguje. Nebo za mě teda funguje, já nevím, jestli se vám to... Takže z mýho pohledu architektura naprosto nezajímavá, nicméně... Za mě úplně úžasný, užijete si to, doporučuju. No. Ale tak máš tam kousek tu Pradu. Jo, ne, tak to je, jako a já... až tam dojdeš, tak jsi u toho přechodu. Já jsem s ním v pohodě, jakože... Já už mám tady to období, kdy jsem jako chodil jenom za skvělýma domama za sebou, ale... Teď půjdeme za skvělým přechodem. Jako myslíš, že bychom tam došli, jo? No, už tam skoro seš, ale už já myslím, že to stačí. Že tam skočíme jinak. Tak, ne? A kdybys tady prostě došel, tak po levý straně budeš mít ten Scramble, vlastně ten nový mrakodrap. Jo. No to už byl malý kousek, to jsme mohli dojít. Tak, Shibuya. Tak... Na co se to jdeme podívat teď? Na nejslavnější přechod asi spolu s Beatlesáckým přechodem na světě. Je to taky i slavná vlastně zastávka metra, protože výlez z toho metra se jmenuje Hachiko. A to z toho důvodu, že tohle je to místo, kde Hachiko, pokud znáte ten příběh, tak Hachiko tady čekal na svého pánička a má tam i sochu, u který se všichni fotí, a nebo si taky u něj dávají sraz. A je to něco, jako kdybychom si tady dávali sraz pod Vocasem, tak tady se dává sraz u Hachika. A přes tenhle přechod přejde na jednu zelenou 3000 lidí. Tak jenom tak velký přechod to je. Tamhle, jak je Starbucks, tamhle, tak z něj je úplně super výhled právě na to, jak se tam přechází. A je to fakt... Je to nádherný, je to hlavně úplně jiný, když tam jdete ve dne, je to úplně jiný, když tam jdete večer. Nejhezčí to je, když tam jdete večer a ideálně prší, protože Japonci nosí všichni takový průsvitný deštníky a ty neony, které tam jsou, tak se jak odrážejí jako těch kaluží, tak od těch deštníků a je to fakt krásný. Ale
Určitě si poslechneme i architektonický názor. Pětkrát zebra. A kolik radosti to udělá. Jako z hlediska 3D tam není vůbec nic, že jo? Myslím si, že žádný z těch domů jako asi se do učebnic architektury nedostane. To znamená, jako to opravdu nehraje žádnou důležitost. A ten scramble, co se teď právě jakoby furt všude vyzdvihuje, že je taky to... Taky myslím, že ne, teda. A vlastně jako jediný, co tady je to charakteristické, je ta diagonála, že jo, kterou byste tam asi běžně neviděli. A vlastně by mě docela třeba zajímalo, jestli tam byla jako první nebo jako poslední. A nebo prostě všechny ty věci vznikly zároveň. Ale jako vlastně nebýt ní, že jo, tak je to jako svým způsobem nudná křižovatka. No, ale v Japonsku ty diagonály jsou všude. Mm-hmm. To je jakoby normální věc, kterou si právě vždycky říkám, proč to není i tady, že to dává jako hrozný smysl. Mm-hmm. Ale Shibuya je asi prostě slavná jenom i díky tomu, že tam jsou právě taky dva obchoďáky, jeden Ichimaru-kyu se to jmenuje, jeden je pro holky, jeden je pro kluky. Vlastně všechny párty se odehrávají dost tady na té Shibuya a dost často se tam dělají i párty na tom přechodu, že když se vlastně paří venku, protože v Japonsku se může alkohol pít i venku, tak vlastně na tu zelenou všichni naběhnou doprostřed, tančej, pijou a zase běží zpátky. Takže tam je jako takováhle párty uprostřed. Takže jak dlouhá je ta zelená? Docela dlouhá, tak ono než 3000 lidí přejde, viď, normálně, tak je to docela dlouhý, to je. Asi je tam takový ten vteřinový ukazatel. Jako, je tam. Je, víš, kdy musíš běžet už. Protože to mě fascinovalo, když jsem poprvé vystoupil na nádraží v Moskvě, tak jsem tam viděl tyhle ty ukazatele a tak, jak je znáte z Česka, se tam objeví třeba 6, 5, že jo, nebo něco takového, tak tam se objevil 284. A jako opravdu jako takovýhle čísla, protože to většinou ku podivu bylo na nějakých ulicích, kde jako buď není žádný auto, jo, nebo vlastně jako něco takového, takže mě to docela bavilo teda, jo. Jsem říkal, OK, tak teď jako v klidu si 4 minuty něco vyfotí. Jako, takže, vidíš, tak mě to zajímalo. Vidíš, tam máš taky ten diagram. Jasně, jo, vidím, no, je trošku uší, ale... Ale tamhle jich máš, vidíš? Dobrý, podívej, dobrý. Takže další věc, která pravděpodobně dorazí do Česka za 15 let, nebo něco takového, tak kde by mohla být? Na magistrále. A jako třeba u magistrály podle mě by mohl být přechod, který by měl na šířku třeba 70 metrů, tyjo, před muzeem, ne? Tam by bylo docela v pohodě. Tak a my se zase přesuneme k barákům a podíváme se na tenhle ten. A asi vás nepřekvapí, že se jedná o práci architekta, který se jmenoval Kenzo Tange. A takže já už jsem o něm dost se namluvil, ale naposledy jsme ho opustili, tuším, v roce 1959, kdy on na semestr odjel učit do Bostonu a potom se teda vrátil zpátky a pomohl zorganizovat takový jako expo v 60. roce, nebo respektive takovou jako konferenci. A když jsem říkal, že v roce 1973 to v podstatě všechno skončilo, tak ještě v roce 1970 zažil neuvěřitelný vrchol své slávy a to bylo expo v Osace, pro který on navrhl takovou gigantickou střešní konstrukci, takovou obrovskou střechu, pod kterou se to všechno odehrávalo. Ale tohle to je jeho realizace z roku 1964, malý katolický kostel, kdy on přestoupil na katolickou víru pod vlivem své manželky a ke stému výročí uznání katolicismu vlastně v Japonsku se postavila tahle ta věc. A dá se říct, že to je vlastně malý kostel, zase když odzoomujeme, tak jsme jako úplně poměrně daleko jako od centra toho, kde jsme se pohybovali teď celou dobu. Jo. Jenom jako, já jsem věděl, že to je velký, jo. Ale je to teda pro mě jako dost děsivý teď tím zoomovat, musím říct. Jo. Jenom ještě se vrátím, jakože když jsme přijeli do Yokohamy lodí, tak jsme přijeli sem, jo. A mimochodem, Yokohama z centra právě třeba z Harajuku metrem je hodinu, takže ono se to jako docela dá, ještě jako nezastavuje to, protože v Japonsku metro funguje tak, že máte lokál, express, semi-express, ultra-express a tak podobně a vlastně podle toho to staví, takže lokálem byste tam jeli 20 let, ale tím expressem tam jste prostě za hodinu, takže jako mají to vyřešený, i když je to takhle daleko.
Když jsem zmiňoval metabolisty, tak vlastně opravdu obrovské množství jejich projektů se týkalo zástavby tohohle toho území. A pro ty z vás, kterým koluje vlastně v ruce ta knížka, tak se tam na to můžete podívat, na některé ty projekty. A Kenzo Tange teda v roce 1964 zrealizoval tuhletu věc, která je považovaná za prostě do dneška za jednu z největších klasik vlastně japonské architektury. A je to teda malej kostel se zvonicí, je složený z 8 zdí, které jsou propojený dohromady do takovéhohle kříže. Takže půdorysně se bavíme o deltoidu, jako vlastně půdorys draka. Ale když se ocitnete uvnitř, tak se ocitnete v takovémhle betonovém domě, který vlastně má nosnou konstrukci z těchto jednotlivých zdí. Dá se v podstatě říct z jedné jediné zdi, která probíhá kolem dokola a je přerušovaná pouze světlem. A ta měkká forma vlastně vede k tomu, že jako neustále se na ní proměňuje světlo v souvislosti s měnícíma se vnějšíma podmínkama. Asi vás nepřekvapí, že Kenzo Tange měl dva oblíbený architekty. Jeden byl Michelangelo a druhý byl Le Corbusier. A Tange taky jako byl jeden z prvních japonských architektů, který měl možnost cestovat. Takže viděl Ronchamp a viděl Latourette v době, kdy se stavěli. A vlastně jako bavíme se o tomhletom období. Na druhou stranu ve stejné době, v roce 1964, jsou v Japonsku olympijské hry v Tokiu, pro který Tange navrhuje dvě nejdůležitější tělocvičny, které se nacházejí relativně blízko odsud. A v tu dobu se jednalo o největší zavěšený střešní konstrukce. A není úplně náhodou, že pravděpodobně inspirovali Fraje Ota a jeho návrhy pro olympijský stadion v Mnichově o 8 let později. Vlastně. Takže tyhle věci jsou docela propojené. A přestože to je zase takováhle malá stavba, tak je konstrukčně neuvěřitelně odvážná. V Japonsku je hlavně, ono to možná dost často lidi překvapí, že v Japonsku je spousta křesťanů, katolíků, protestantů a jako je to tam hodně, hodně rozšířený. Třeba moje babička a děda jsou protestanti a to. A myslím si, že to je dokonce i ve vyšších procentech, než je to tady v Čechách. Ano, mám nakouknu na... Teď se podíváme zase na širší kontext. Vypnu ty štítky. Je to teda železobetonová stavba, která je zvenku pokrytá a vlastně nerezovýma plechama, takže zvenku je jako lesklá, hladká a díky tomu v podstatě vypadá jako... Myslím si, že kdybyste viděli takovýhle záběry zvenku na tu lesklou střechu, tak opravdu jako to slovní spojení je nadčasový, že klidně by to mohla být jako realizace z roku 2010. Až když se ocitnete vevnitř a vlastně uvidíte tu konstrukční podstatu z toho betonu, tak vás to posune jako trošku do minulosti, ale tady zvenku určitě ne. Jo. Tak a my se podíváme na jednoho z prvních studentů od Tangeho, respektive jednoho z prvního členů toho Tange Lab na univerzitě, což byl Kiyonoru Kikutake. A Kiyonoru Kikutake je opravdu jako mimořádně zajímavá postava. A já jsem vybral jeho realizaci z roku 1993 a to je tohleto muzeum. A je to muzeum, který se jmenuje Tokyo Edo Museum nebo Edo Tokyo. Takže je to v podstatě první muzeum, který je zasvěcený historii vývoje městské struktury Tokia. A je to stavba z roku 1993, takže se dá říct jako z velmi pozdní periody tohohle architekta. A když si teda vzpomenete vlastně na ten claim jako metabolistů na zemi, na moři, ve vzduchu, tak tady jsme zase ve vzduchu. A jsme tady na něčem, čemu se vlastně říká artificial ground, neboli jako nová platforma, nová rovina, nový způsob jako uvažování, nový způsob přemýšlení, že jako na té zemi tam zůstává všechno to starý, takže ano, tam je prostě obrovská placa. Já se zkusím podívat, jestli bychom se tam dostali ve Street View trošku blíž, i když nevím popravdě kudy. A můžeme to zkusit. Takže jako na zemi zůstává to tradiční,
tam opravdu jako se můžete dívat, jak ty věci vypadají, ale to podstatné, když vystoupáte nahoru, což my asi nedokážeme tady takhle, ale já zkusím ještě, tak tam jako teprve se nachází ten nový program. A já vám něco málo chci říct o tom architektovi, protože to je, myslím, mimořádně zajímavý. Kiyonori Kikutake byl takový ročník jako 1928 zhruba. Zkusíme to takhle. Jo, tak aspoň trochu to vidíme takhle z těch fotografií. A pocházel z rodiny, která byla, jako dá se říct, feudální rodina, která měla za sebou 15 generací jako správy pozemků, majetku, jako starání se o ostatní, a prostě vytváření infrastruktury, jako asi u nás bychom to přirovnali k nějakému jako nesmírně starému šlechtickému rodu, který toho prostě jako historicky dlouho udělal. A najednou si představte, že přichází druhá světová válka a jasně, že obrovské množství Japonska je zničeno, ale především novým nástupem demokracie a naprosto novým společenským zřízením jsou zpřetrhané tyhle ty vazby mezi vlastnictvím, půdou, rodinou, tradicí. A Kiyonori Kikutake jako vlastně jako mladý člověk, který prožil druhou světovou válku, jako, nebo jako v podstatě jako teenager, najednou dostává ten druhý náraz, kdy je naštvaný a vzteklej jako na to, že tady dochází ještě k tomu druhému přerušení, nejen k tomu válečnému, ale že jako najednou je jako rozvázána tahle ta tradice a nejenom, že on přichází o obrovský majetek, který nemůže spravovat, jak je v rodinní tradici zvykem, ale že on si myslí, že to povede k velkému zpoždění a jako ne k něčemu dobrému jako pro celou tu společnost. A od mládí, jako od nějakých 30 let, on realizuje nesmírně odvážný avantgardní projekty, které si získávají světovou pozornost. A až v roce 2005, kdy dělá rozhovor s Rémem Kolhásem tady pro tu knížku, kterou jsem vám poslal kolem, tak on mu říká poprvé v životě já to tematizuju a poprvé v životě to někomu říkám veřejně. Všechny ty moje stavby vznikly z absolutního naštvání na vlastně tuhle tu situaci a proto já jsem se snažil všemožným způsobem kolonizovat území, které byly nedostupné, to znamená především vzduch a moře. Takže já navrhuju všechno jako plovoucího, celou tu zástavbu vlastně jako toho Tokyo Bay. Mimochodem v roce 1975 on je autorem stavby pro Okinawa Expo, což je 100-metrový blok plovoucí v moři, což je jeho největší realizace opravdu na moři. A tady v roce 1993 vidíme, že vlastně pořád se potýká se stejným problémem, bez ohledu na to, jaký má zadání, tak vlastně vytváří nový levitující platformy, které se netýkají té země a kde se prostě bude hrává něco jiného. A mě tohle to jako fascinuje vždycky, když jako nějaký člověk má jedno téma, jako něco, co třeba nikomu jinému ani neříká a zabývá se tím vlastně celý život a rozvíjí to ve všech svých návrzích a někdy se mu to podaří zrealizovat a někdy se mu to nepodaří zrealizovat. Až si to dáte, zkuste si to vyhledat, potom můžete najít Kiyonori Kikutake a jeho vlastní rodinný dům z roku 1958, což je věc, kterou realizuje ve svých 30 letech a je to tato levitující struktura 6 metrů nad zemí na betonových konstrukcích, které odolají zemětřesení a je to jako jednopodlažní dům, který by mohl být na zemi, ale on ho nechce na zemi, protože tam ho všichni zklamali a dělá to v tom vzduchu. A já jsem na něho narazil poprvé v kanceláři Dominika Perolta, kdy jsem objevil jeho monografii, která mě přišla úplně nádherná. Takže můžete se podívat na jeho věci. A my končíme v podstatě už skoro tímhletím výběrem, blížíme se k závěru. Máme tady poslední dvě věci. Tohle je nový olympijský stadion. A mě u něj fascinuje hrozně to, že teď naposled, když jsem byla v Japonsku, což bylo ještě v prosinci, tak jsem se šla projít pěšky jenom tak a vlastně jsem šla centrem Tokia a najednou jsem si říkala, ježiš, tenhle barák vypadá úplně jak, ježišmarja, to je ten stadion. A vůbec mi nedošlo, že vlastně je fakt integrovaný do toho centra. To se ještě vlastně podle mě na žádný olympiádě nedělo, že by vlastně ten hlavní stadion byl opravdu, představte si, že by byl prostě olympiáda v Praze a že by byl mezi Václavákem a Staromákem stadion.
To je strašně cool. Do té doby to bylo vždycky třeba Rio a ten stadion byl, já nevím, 30 kilometrů od toho města a tak podobně. A tohle je fakt i do toho centra, takže vy jdete tam, potom jste rovnou v tom centru, můžete si užít to Tokio, jako ta olympiáda mohla být, nebo možná bude, úplně super, protože to tam zapadá, je to původní zrekonstruovaný Tokio Dome, takže to není vlastně nová budova, možná mě Adam opraví, ale nejsem si jistá, ale hlavně jsem chtěla říct, že to bylo fakt neuvěřitelný, jak jsem šla tím centrem a najednou tam je stadion a vůbec vám je a je fakt krásný. Tak jenom krátkej příběh jako z pozadí vzniku této věci, který by vás možná mohl zajímat. V roce 2012 v Tokiu proběhla velká mezinárodní soutěž na vytvoření nového olympijského stadionu a tu soutěž vyhrála Zaha Hadid, kterou budete znát jako autorku tady transformace Masarykova nádraží u nás v Praze, ale celý spousty světově proslulých domů po celém světě, včetně třeba bazénu pro londýnské olympijské hry. A ona zvítězila a opravdu představila návrh, který můžete najít, takový velice odvážný, výrazný návrh, jak je pro ně zvykem. A vypadalo to, že to je stavba, která se bude realizovat. Nicméně o několik let později vysoce respektovaní japonští architekti v čele s Fumihiko Makim, mimochodem jedním ze členů metabolistické skupiny, se pustili do naprosto ostrý kritiky toho jejího návrhu a řekli, že to je nesmysl a že nic takového v Japonsku nechtějí, protože mají obavy z několika věcí, že to bude nesmírně drahý, že to bude nevhodný pro Japonsko, že to bude nevhodný pro jeho budoucí integraci po té, co se stane s olympiádou a že mimochodem je to umístěný do území, který je velmi cenný, kde se nacházejí důležitý chrámy a parky a má to pro ně jako velký význam. A já jsem záměrně tady ještě trošičku zoomoval, protože tady vidíme dvě nejdůležitější realizace z olympiády v roce 1964, opět od Kenzo Tangeho, to znamená od jako nejdůležitější figury pro všechny tyhle ty architekty. Velká tělocvičná, malá tělocvičná, původně bazén, basketbal, sumo, vlastně pod jednou střechou. To je ta neuvěřitelně odvážná zavěšená konstrukce, kterou jsem zmiňoval. A tady oni říkali, my si prostě nemyslíme, že to má prostě takhle proběhnout. A ta jejich kritika byla tak silná, že dokázali přesvědčit vlastně zadavatele, aby z toho couvnul a aby přerušil projektový práce na tomhletom stadionu Zahy Hadid a řekl, dobře, uznáváme tu kritiku, tak v tom případě uděláme malou vyzvanou soutěž ze skvělých japonských architektů a uvidíme, jako jak to dopadne. A právě zadáním bylo, vlastně vítězem se stal Kengo Kuma, to je autor tohoto návrhu, jeden ze světově proslulých japonských architektů. Mimochodem nedávno měl přednášku tady v kempu virtuálně, můžete se na ní podívat na YouTube. A on vlastně říkal, já chci přesný opak nějakého jako důležitého, ikonického, odevšad viditelného stadionu. Nezajímá mě to. Chci udělat stadion, který dobře slouží svýmu účelu. Mimochodem má dřevěnou konstrukci, je mimořádně porostlý zvenku zelení. Součástí toho plánu je vysazení 47 000 stromů ve bezprostředním okolí. To znamená, jako vlastně dá se říct úplný opak toho, co byste si tak automaticky asociovali s tím, že uděláte nějakou ikonickou věc pro olympiádu a pak nevíte, co se bude dít dál. A pro mě je docela zajímavý, přestože to bylo řadou architektů kritizovaný a braný jako kontroverzní, že oni dokázali přesvědčit Tokio, Japonsko, že je možný z toho couvnout, že je možný tuhle tu drahou stavbu neudělat a že je možný pracovat jiným způsobem a udělat tohle. A teď ta věc je tam takovýmhle způsobem dokončená. A jestli bude olympiáda, vlastně v tuhle chvíli nikdo pořádně neví. Byla o rok odložená, jestli nebude odložená ještě víc, anebo úplně zanikne, těžko říct. Ale vlastně tady tenhle ten projev architektury, který reagoval na tyhle ty změny ve společnosti, je pro mě docela zajímavý. A vlastně obě ty tělocvičny, co si ukazoval, tak ty jenom kontextově jsou právě hned u Omotesando a Harajuku. A u těch jsem taky byla a taky byly už úplně připravený na olympiádu, stejně tak jako ta hlavní. Vlastně tam byly už i ty stromy, teda všechno tam bylo. Tady bazén už není, ale jako právě, myslím, že se to chystalo na basketbal a vlastně pro olympiádu 2000, nebo tuším, že na basketbal. My se můžeme podívat, protože tady trošku zanedbáváme
naší prezentaci, ale tady jste viděli záběry, tady trochu vidíte, co se stane, když svítí slunce dovnitř ještě teda Tangeho kostela. Tady vlastně nakukujeme teda na tu úroveň toho náměstí a na obrovský Kikutakeho muzeum z roku 1993. A tady vlastně vždycky vidíte, to je trošku jak ze Centre Georges Pompidou, že ho vidíte způsob, to je problém, kterým se zabýval už Corbusier, že když vytvoříte jako novou rovinu, tak stejně se ale na ní nějak musíte dostat. Jo? A vlastně to není jenom tak, takže tady je to ve formě tady tohohle jako obrovského červeného eskalátoru. A tady vlastně se díváme, že jo, na tu dřevěnou konstrukci střechy olympijského stadionu a v podstatě na nějakou snahu vytvořit z toho takový obří květináč, který postupně opravdu celý zaroste. Kengo Kuma, jestli je něčím slavnej, tak Kengo Kuma opravdu celý život zkoumá vlastně jedno téma, zkoumá nějakou jako průsvitnost a prostupnost fasády pomocí různých jednotlivých lamel, prvků, vertikálního členění, žaluzí, které vám umožňují prostupnost světla, částečnou průhlednost, někdy neprůhlednost, takže takový jako postupný zarůstání a většinou to dělal z lehkých materiálů, řekněme třeba z nějakých hliníkových plátů, ze dřeva, ale já jsem ho viděl, jak se pokoušel tyhle ty věci realizovat z kamene, z betonu, ale vždycky je to téma stejný, jako odhmotnění fasády a nějaký větší lehkosti. Kengo Kuma, podívejte se, stojí to za pozornost. A poslední věc, jsme chtěli jít na tuhletu knihovnu. V podstatě nevím, jestli se o to mám pokusit tady, ale jo. Takže už jste si trošku zvykli na tu velikost, ale desítka je tady, jo. Takže, až budete v Tokiu, kdybyste se chtěli vydat i sem, tak se můžete podívat na univerzitní knihovnu, na takovouhle vlastně malou stavbu od japonského architekta, který se jmenuje Sou Fujimoto. Takhle vypadá ze země. A jeden z důležitých japonských architektů současnosti Shigeru Ban kdysi navrhl dům, který nazval a dům bez zdí, Wallless House, a potom druhý, který nazval Furniture House, a je to rodinný dům, který má nosnou konstrukci ze skříní. To znamená, jako všechny zdi jsou zároveň vestavěný dřevěný skříně, takže si představte, že prostě to má obrovský odkládací prostor v dutejch zdech a kromě toho všechno ostatní už je vlastně jako vyčištěný a prázdný, protože tam už není potřeba nic skladovat. A Sou Fujimoto v podstatě realizoval velmi podobný koncept pro knihovnu, kdy vlastně vidíte všechny tyhle ty zdi, jsou regály na knihy, které pokračují dovnitř do takového gigantického labyrintu vlastně těchto těch jednotlivých opravdu knihoven, který od začátku zdaleka nejsou plný, protože jsou naddimenzovaný, jsou přehnaný, je toho záměrně moc a postupně se ta knihovna takovýmhle způsobem plní. A důvod, proč já jsem vám záměrně vytáhl i tuhletu věc, která je trošku jako vlastně mimo Tokio, je ten, že Sou Fujimoto měl před rokem a něco přednášku tady v kempu. Já si myslím, že to byla jedna z nejkrásnějších přednášek, která tady kdy byla. A je to v podstatě přednáška na téma propojení, stavění a přírody. Vlastně jako jak integrovat zeleň, stromy, krajinu, do staveb tak, aby nebyly v příkrým kontrastu, ale aby vytvářeli jeden celek. A byla to dvouhodinová přednáška s dlouhou zajímavou diskuzí a co jsem se naposledy díval, tak má pouze několik set zhlédnutí, což si myslím, že je úplná ostuda. Takže kdybyste nevěděli někdy, co s volným večerem, tak si zadejte Sou Fujimoto Camp přednáška a uvidíte jeho nádhernou přednášku o spoustě jeho realizací, včetně této knihovny. A myslím si, že byste si to jako neměli nechat ujít, protože to je opravdu radikální způsob, jak stavět. A ten k nám podle mě nedorazí za 15 let, ale třeba za 50 jako by mohl, si myslím. Mimochodem, Sou Fujimoto se zúčastnil soutěže na bytový dům, který pořádal Central Group tady v Praze a získal čestné uznání za mimořádný přínos. Takže jinými slovy, ano, zajímavý, ale my to tady dělat nebudeme. Takže myslím si, že se moc nemýlím. Tak, to je naše desítka. Naomi, prosím tě, jestli chceš cokoliv k Tokiu. Chci jenom říct, že ať už tam pojedete, tak si myslím, že
nemusíte vůbec projít těchto 10 bodů, protože se budete zastavovat u každého domu, u všeho, u nezajímavé architektury, protože pro mě je třeba velmi zajímavá a bude vás to bavit. A myslím si, že si to hrozně moc užijete. Takže děkujeme za to, že jste nás poslouchali, že jste si to vyslechli. A Adame, můžeš to hezky ukončit. Jo. Já taky díky, že jste tomu dali šanci. Jako viděli jste, že my jsme se cvičenýho spolu neměli nic, ale nějak jsme se o to pokusili. A pro mě jako je několik věcí obrovský téma. Jo. Jedna je fakt jako ta velikost, ale ne jako automaticky hustota, protože myslím, že spousta lidí si řekne jako Tokio, hustota. Jako jestli chcete vidět hustotu, tak jeďte do Bombaje, jo. To je hustota. Jo. A Tokio myslím ne, jo. Ale to, co mě vždycky zajímalo, je intenzivní využití veřejného prostoru. To znamená, to společný je prostě plný jako něčeho, jo? Že se ti tam někdo tam něco dělá, někdo něco prodává, někdo něco nabízí a prostě na každém metru je něco. A já jsem nedávno natáčel takovou epizodu tady kousek od Václaváku před novou budovou Národního muzea. Asi si to umíte představit, když se vydáváte směrem k Šervudskému lesíku jako na vlakový nádraží, ale šli byste takovým tím trouhelníkem, kde je něco mezi parkovištěm, zelení, opuštěným parkovištěm a výlezem pro handicapované ze stanice metra Muzeum. A tam, když se jako postavíte, jako se jako rozhlídnete kolem sebe, tak uvidíte tisíce metrů čtverečních, který leží úplně ladem, jako úplně jako s nulovou hodnotou a pak jako vlastně byste odzoomovali to Street View jako na takovouhle nějakou mapu a myslím si, že kdybychom takovouhle prezentaci, kdybychom udělali v Tokiu, tak myslím, že bychom s ním měli jako velký úspěch, jo? Že by ty lidi jako hodně koukali, jako co je možný, jakým způsobem je možný mít centrum města. No, je pravda, že s mojí kamarádkou Japonkou hrajeme hru tady v Praze a jmenuje se To by se v Japonsku nestalo. A je to právě, že vždycky jsme třeba v nějaký kavárně, něco se někde opravuje a ty to tam nechají ležet ladem, je to tam třeba týden a vždycky se, no, to by se v Japonsku nestalo. Tak přesně tohle je jedna z věcí, co by se v Japonsku nestala. A myslím si, že Tokio je prostě město, který myslí vždycky o krok za vás. Že tam je miliarda automatů na pití a prostě vy máte chuť, máte žízeň a ten automat je naproti dalšímu automatu. Nebo potřebujete na záchod a všude jsou veřejný záchody zadarmo, který jsou ale úplně jako krásný a nemáte strach tam vejít. A prostě to město je fakt něco, co si představuju pod pojmem chytrý město nebo smart city, že to prostě není, že někde čouhá USB kabel a vy si tam můžete nabít telefon, ale že prostě víte, v kolik jede to metro a víte, že když vystoupíte předníma dveřma, že vyjdete přímo u Hačika, ale když budete vzadu, tak vyjdete zadním vchodem. Prostě to město funguje. Funguje i díky tomu, že ty lidi vědí, jak funguje, ale je to prostě systém, který dává smysl. Tohle je mimochodem jedna ze staveb, kterou jsem takhle tady náhodou objevil, kterou najdete v té žluté knížce Made in Tokyo. A je to požární stanice, jak vidíte dole, že jo? Prostě jednotlivý vrata, takže představte si u nás požární stanice, ale nad tím se dá ještě něco udělat, že jo? To nemusí být jenom požární stanice, takže nad tím se bydlí. A to je právě tady tato kombinace těch funkcí, kterou vlastně najdete v té knížce, tak je fascinující. A možná poslední věc, a ještě to souvisí s Kikutakem, a já se k tomu vrátím zpátky, a je to to Tokyo Bay. To znamená, jako opravdu od konce 50. let systematická snaha architektů, jak zastavět celý tohleto území. A v podstatě Kikutake tam v tom rozhovoru jako i po 50 letech pláče a říká, v podstatě to není možné jenom kvůli legislativě. Jo? Technicky už to dávno dokážeme, technicky už to dávno umíme a prostě dokážeme na to udělat konkrétní věci, dokážeme to udělat jako systém, ale pořád je to prostě příliš složitý to prosadit přes byrokracii a administrativu, takže to ještě nějakou dobu bude trvat. Tak, díky moc. Děkujeme. Tak.
Tak Naomi, Adame, díky moc, že jste přijali pozvání a že jste nás provedli Tokiem. Děkujeme i vám, dámy a pánové. Kdybyste si chtěli vyzkoušet projít Tokiem, ulicemi Tokia přes naší aplikaci Street View, teda aplikaci Google Street View, ale tak můžete dnes večer i následujících 14 dní. Zároveň máme další doprovodný program. Už ve čtvrtek promítáme venku v letním kině film Bistro Ramen. V úterý máme další prohlídku Tokiem s kurátorem Adamem Štěchem a ve čtvrtek promítneme film z 50. let s názvem Godzilla. Takže díky moc. Tady můžete zůstat ještě nějakou dobu. Venku zůstává jídlo od Tamarind Tree, takže si to užívejte a díky, že jste přišli. Ahoj. Děkuji. Díky moc. Děkuji.